Jdu na to loutřu, ty vole. Aha. Ty vole, ty největší roky, ty vole. Doma, že si vykáš. Jej, si říkaj, že se oholíš. Co? Si říkaj, že se oholíš. No. Seru. No, pič. Jenom, kde se oslejvej? Kde? Jo! Písek mi zlil, Magor. Tam zvukuje, že on se nebyl. Ty jsi zvracel? Cože? Ty jsi zvracel? No, to jsou gráty, vole. To prdele. A tady ten velký kumpán sám.